Ahoj všem, já jsem slíbil ještě jedno video a slíbil jsem, že představím takový jako můj nový setup. 5 let jsem točil tady na tu zrcadlovku, polopropustní zrcadlo to má, není to klasická zrcadlovka, tam byla možnost toho zaostřování v reálném čase u videa, ale problém byl v tom ostření, že byl slyšet pořád motor těch objektivů. Samozřejmě to je jasný. Prostě je to mechanická záležitost a přinášela se do mikrofonu. Jo? Takže tady ta zrcadlovka Sony Alpha 58 mi byla věrnou přítelkyní 5 let asi. A teď jsem pořídil tady toho pidíka. Je to Sony Alpha 5100. Není to úplně samozřejmě nějaký nejnovější model, jo, je to starší model, těch bezzrcadlovek je strašná spousta. Mně se líbí ten chip toho Soňáku, tak jsem zvolil zase Sony. Jo, ta bezzrcadlovka je zajímavá tím, že samozřejmě už nemá žádný mechanický části, takže když zaostřuje, tak je absolutně tichá. Ten objektiv se dá sundat, takže jsou to výměnné objektivy. Takhle se dá sundat ten objektiv. Jo, potom je takhle objektiv, jsou to výměnné objektivy, ale díky té velikosti je tam jiný bajonet. Ten bajonet se jmenuje E. U starý A58 je bajonet A. Je to z toho důvodu asi největší důvod je to, že to tělo prostě je malinký, tak to Ačko už by se tam prostě nevešlo, jo. Ten výstup z toho je srovnatelný, možná i lepší, je to nový model, novější, jo, má to Wi-Fi, takže já si můžu mobilem ovládat určitý funkce, skoro všechny ty funkce, nastavení, nevím na jakou dálku ještě, to jsem ještě neskoušel, bylo by to dobrý, kdyby to bylo na nějakou slušnou vzdálenost, no, uvidíme. A ty videa všechny už budu točit tady na to. To video, poslední video, co jsem natáčel, tak už bylo točený tady na tu Sony Alpha 5100. Jo, natáčím Full HD, takže nepotřebuju model, který má 4K, jo. Já nechci zatím stříhat ve 4K, stříhám Full HDčko. No, to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl sdělit, jo. Takže tak se mějte a ahoj, čau.